Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych představila doktorku Hanu Sarblochovou. Ahoj, Hani, buď u nás vítána. Ahoj, Alžběto. Ty jsi nejenom historička umění, ale v podstatě, jak bych to mohla říct? Práce všeho druhu. Ne, to zní trošku. Většina diváků tě zná, tak oni vědí, že máš profesie víc. Velmi široký spektrum svých vhledů a vlastně tvé knihy to dosvědčují. Ta poslední kniha, myslím si, že je takové vrcholné tvé dílo. Ano, ano, všech jste u toho byli. Ano, byli jsme u toho a moc rádi. Byli jste u toho křtu. Ano, jak se ti daří, Hani? No právě říkám, u té knihy se ty věci rozpohybovaly. Jednak jsem si teda užila to, když člověk objíždí s těmi myšlenkami po vlastech českých a moravských a zjišťuje vlastně, že lidé to chtějí slyšet a také někteří nechtějí slyšet. A mezi tím se hnuly ledy, spousta věcí se změnila. Prostě jdeme tomu, jsme se ještě více diferencovali na ty dva tábory. O to víc to vlastně potom bolí ty střety, že jo, tak dále. Takže vlastně užívám si toho výplodu toho svého jaksi díla v tom smyslu, že ty polarity jsou oboje dvoje vlastně docela výživné. Tak to asi každý teďka. A připadá ti to rozevírání nůžek přirozený a že prostě se to musí dít a muselo dít? Tak ten scénář takhle byl nastartovaný, takže byl to záměr, který byl naplánován a člověk, který nemá jako nějak vlastní myšlení nebo vlastní vhled, logicky vyhoví tomu modelu, který je vlastně chtěn. Že jo. To tak vždycky bylo v dějinách, že se to takhle plánovalo těmi vládnoucími, nebo jak mám nazvat, nebo těmi, kteří ovládají. Oni znají ty naše slabosti lidské a vlastně to vždycky tak plánují, aby ty věci probíhaly podle jejich scénáře. Je třeba se vzepřít. Ano, to jsi řekla moc hezky. Je třeba se vzepřít. No a člověk ale musí vidět, jak a učit čemu. A komu. No tak. Protože ne všichni to rozeznají. Někteří se vzepřou i vůči třeba vůči tomu pozitivní straně. To správnému. No tady otázka té duchovnosti člověka. Že jo? My jsme trošku pozapomněli, že máme teda, jsme trojděná bytost, tělo, duše, duch. Spoleháme na to, co vidíme, co cítíme, na co si můžeme sahnout. Zapomínáme na to, že vlastně nás tvoří ta nehmotná nebo neviditelná složka toho ducha a duše. A tady je velká rezerva. Ty různé proudy, které se tváří, jako že tohle to šlechtí, tak jsou často právě taky materialistické. Takže musíme se znovu vrátit k nějaké původní spiritualitě a hledat ty kořeny v sobě, že? Ty duchovní kořeny. A až je najdeme, tak pak se můžeme bránit těm vnějším vlivům. Tak to cítím čím dál tím víc. Tady je obrovská způsobem výhoda a nevýhoda na planetě Zemi, že tady je velká heterogenita skupiny. To znamená nejenom, že tady jsou různé rasy pozemský, ale i mimozemský rasy. To znamená, že v každém tom těle je duše téměř odinuť. A každá ta duše má své vedení. A jak je nesmírně těžký respektovat vhled a vlastně úhel pohledu toho člověka, který to vidí třeba skrze své vedení nebo skrze své zkušenosti i tady na zemi. Je to fakt těžký tady. Máš pravdu, že tady je hodně vlivu a teďka ta říkám babylonská éra, babylonská věž je tak jako opravdu na vrcholu teda toho rozčlenění a české polarity, že ono to je opravdu těžké v tom chaosu momentálně nalézat nějaký jakoby pevný směr, ale právě v tom se vždycky rodí v tom chaosu nový směr. Takže takové to rozfragmentování slouží vlastně k jaksi oslabení starých vazeb, těch rigidních a vytvoření nových. Takže ono to všechno špatné k ničemu dobré. Přesně. Takže já to beru jako, že jako zákonitě nějak mám pocit, že možná klad ty zákony musíme lépe pochopit. A vlastně z nich vycházet. Takže všecko jako má vždycky ten svůj vývojový cyklus, že vlastně začátek, nárůst, vrchol, pád. Jsme na konci toho cyklu a tím pádem musíme už zadělávat na nový cyklus. A v tom je ta naše jaksi to poslání, že jsme na konci jedné éry a musíme už budovat, aniž bychom se vyrovnávali s tou zahnělou starou novou éru. A to je naše poslání. A ty jsi jedna ta, která z těch, která zadělává na nový cyklus už nějakou dobu. No. A nejenom skrze své působení a skrze své knihy, ale celým svým bytím. Ale a taky to nemáš lehký, viď? Právě chci říct, že ono to je právě o tom, že není žádný opěrný systém moc ještě vybudovaný. Člověk hledá vlastně opravdu spíš ve vzpomínkách v těch cyklech historických, aby tam našel opěrný systém. Tady bych chtěla upozornit na tu cyklečnost těch jevů. Já bych možná tady tak trošku se naznačila bych, že vlastně všechno má své karmické cykly, nebo cykly. Ta cykličnost součástí všech dějin lidstva. A tím pádem je potřeba znát ty cykly předešlé, abychom pochopili, co se odehrává teď. A pokoušel se nalézt jakoby, v tom nějakém ději, který se odehrává už po několikáté, jako v našem osobním životě, taky na úrovni karmy národů, našli vlastně ten hlavní teda
zdroj toho poučení a aby se z toho dalo jako vystoupit. Čili pokud karma funguje tak, nebo aspoň to je představa, že vlastně končíme nebo vycházíme nebo vyrovnáváme se s tím uzlem karmický tím, že se z toho vyvážeme pochopením té situace a tím se vlastně to jako rozvazuje. Takže se mi jeví, že jsme na konci éry, která by měla mnoho uzlů, které nás nesvobodňují, rozvázat a tím se z nich vlastně vymanit. Tak tu si myslím, že je takový osud této civilizace před jaksi novým počátkem na konci jedné éry. Mm-hmm. A jaký uzly tady máme ještě my Češi ve své staré karmě národa? No, ono to takhle jednoduše nejde říct, ale možná řeknu své zkušenosti právě svých jako teda oblastí, které zkoumám. Já bych řekla, že takým posledním analogickým cyklem byla doba Karla IV., tak však to znáš, to je moje éra, kterou já miluju. Proto já říkám, že dobou Jiřího z Poděbrad já vlastně přestávám ty dějiny, mě přestávají zajímat, protože se opakují už věci, které jsou na úrovni toho pádu nebo toho sestupu. A tady ještě hledám nebo zhledávám takové nějaké jaksi věci, které by nás mohly inspirovat. Myslím tím, jako máme šanci ty věci jako opravdu objevit v sobě a znovu jim dát nový směr. Což se týká právě doby Karla IV., to té éry, kdy vlastně naše oblast byla chápána jako oblastí vzestupu. No a to se mi jeví, že takový poslední jaksi světlý bod našich dějin, v tom smyslu, že tam ještě bylo pořád před námi nějaké rozcestí, které můžeme nastoupit. A od té doby se to celé jako teda odehrává už tím pádem dolů. A takže když se teďka znovu objevují ty motivy, které se objevovaly tehdy před 700 lety, nebo kdy to přesně bylo, tak máme možnost znovu se do té doby napojit a vlastně ty kroky nasměrovat trošku jiným směrem. A to si myslím, že právě to je co pochopit třeba v této době, kdy vlastně také jsme v totálním rozpadu. Tehdy to řešili naši předci tím, že v podstatě na rozdíl teda od naší garnitury Karla IV. Jako vládce Evropy měl trošku vyšší level směrování, byl ovládán trošku jinými silami než dnes a tím pádem mohl tady jaksi do toho celkového systému vložit nějaké motivy, které jsou dnes aktuální. Nejenom svobodu, ale také duchovnost a tak dále. A když to prostě s tou neudrželo vlivem teda té opozice, tak se toho chopili boží bojovníci, symbolicky řečeno, které vlastně dneska známe jako husity. Já neříkám, že by byl zastáncem revolucí, vždycky jsou zmanipulovaný, ale je to poslední éra, vlastně ti držitelé ty ideje byly tak mocní duchovně, že byli schopni prostě se postavit těm vlivům, tomu tlaku celé Evropy a vlastně nějakým způsobem vyhrát 14 výprav křížových nebo nebýt nikdy poraženi. Až teda tou poslední bitvou. Já nevyzývám války, ani nevyzývám žádné násilí, ani revoluce, ale chci říct, že ta síla ducha dokáže překonat právě i to v té hmotě. A to nám teď momentálně schází a to je potřeba znovu jakoby objevit teda v tom našem novém teďka nastavu. Jak to, že jsme to ztratili? Dejme tomu, v těch husitských válkách vyvrcholila síla ducha. Projevila se samozřejmě u Karla IV. Zase v jiný podobě. A kdy jsme to ztratili? V 30-leté válce? Nebo? Takhle bych to neřekla. Bych řekla, že v podstatě to zadmutí našich dějin, ten zestup byl na vrcholu právě v tom 14. 15. století. Je to vlastně cyklus. Ano. Historický cyklus, který vlastně logicky byl na vrcholu a pak začal ten pád zákonitě. Ano. Takže logicky z toho vyplývá, že se vlastně postupně ta síla vytrácela, i když samozřejmě národ se vždycky pokoušel v nějakých etapách znovu tedy ty věci obnovit. Ale jakoby na to, už jsme teda byli v té sestupné fázi. Takže já to beru jako zákonitě, já nikomu nic nevyčítám, ani se jako nemyslím, že bychom nějak selhali. Mm-hmm. Spíš chci říct, jako, že teďka ten cyklus skončí, doba se vyčerpala toho pádu a je potřeba se vrátit zpětně k těm světlým motivům našich dějin, kde jsme tu sílu ještě měli. No a dejme tomu, že teď by měla zase nastat doba k tím, že jsme vlastně padali, tak bychom zase měli být na vzestupu, teď ta sinusoida musí fungovat. No, to jo, to určitě, ale to nefunguje tak, že to jde samo, že takhle to má svoje zákonité cykly, které nás přesahují, ale pak jsou ještě naše motivy národní karmy, která vlastně, když jdeme zpětným chodem do té minulosti, jak jsem vlastně to píšu v té své knize Strážky paměť, tak vlastně my si tím průchodem zpětným chodem vlastně procházíme ty karmické uzly a na nich pochopíme svoje prostě jaksi vzestup i pád. A pokud ty do těch uzlů vstoupíme v rámci nového nastavení mysli s nějakou prostě potřebou ty věci otevřít a vlastně z nich vystoupit, tak vlastně tím zpětným chodem narovnáváme jakoby na národní dějiny a vlastně se osvobozujeme. Tak o tom to mám na mysli. Čili my se nebudeme vracet do doby Karla IV. To ne. Ale my vlastně můžeme tím pochopením té éry jakoby do sebe jakoby zapustit a stát se někým, kdo vlastně chápe a už to nemusí opakovat. Ty modely, které se tehdy jako děly v rámci nějaké historické etapy. Ono to není tak jednoduchý samozřejmě, ale přesto je dobré se uvědomit, že momentálně se odehrávají dějiny zpětným chodem.
Čili jdeme do minulosti a skrz ní se probudováváme do budoucnosti, což málo kdo ví. A vlastně de facto my jdeme vlastně zpětným chodem už dlouhou dobu v tom smyslu nazírání své reality. Je to vlastně taková ta, to stvoření je vlastně dělá jako odraz, nebo odraz toho, té ideje, že jo, v podstatě. A když chceme tu ideu pochopit, tak musíme jít prostě to obrátit, jestli to říkám správně. Je to vlastně myšlení, které nám umožňuje se osvobodit. Souhlasím. Nicméně, vlastně pokud je tady nějaká zákonitost toho působení naší dharmy, to je síla toho ducha, tak pomalinku by měl ale zase jít do toho vzestupu. Jo, nezávisle na tom, kolik jsme toho a jak, v jaký míře jsme to pochopili. To ono to, protože možná nás, právě on nám pomůže to pochopit. To nám usnadní situaci. Přesně ale tak. Bez toho pochopení to nepůjde. I kdybychom šli. Rozhodně. Jako, my musíme to jakoby tomu dát. My jsme vždycky svobodná. Jaký impuls. No hlavně jsme součástí toho procesu. Že? Bez lidstva to nepůjde samo. My jsme součástí. Ja. A pokud to my neprovedeme, tak vyjde vníveč ten zákonitost. Jo? Ty zákonitosti fungují jenom díky tomu, že my to žijeme. To je... Kdybychom tady nebyli, tak ty zákony fungují vlastně jinak. Že? Ale věřím tomu, že ten zestup ducha národa nám pomůže v tomto lépe a rychleji pochopit. A co vlastně to pomoc, no? Máme podle tebe pochopit? Ne podle tebe, ale co máme pochopit? Pochopit se jako... jako jaký ty karmický úzly... No tak v podstatě nás ještě stahují dolů. No nás stahují dolů samozřejmě to, co jsme špatně tehdy učinili v minulosti, že? To jsou ty zářezy, které musíme zpětným chodem jakoby teda se z nich vymanit. To znamená, že to, co špatně odehrálo v minulosti, tak nás stále vrací do těch stejných cyklických situací. Já mluvím o tom, co se odehrálo určitě, v minulosti. Určitě. A když to tam je zacyklený nebo zauzlovaný, tak my to musíme rozvázat. Ale je v tom stejném motivu a v tom nastavit jako tehdy. To je ten neúprostý zákon karmy, že my nejsme jednou vrah, jedna oběť. My jsme pořád jako stejný postavení a nám se ty, to takhle před nás se kladou, ty situace. Přesně. A my vlastně musíme znovu a znovu uvidět a konečně poprvé jednou udělat správný počin z toho. To znamená, to se čeká na to pochopení toho uzlu. A to my děláme tím zpětným chodem právě. Dokázala by si konkrétně popsat ten úzel? Můžu, třeba konkrétně, když se bavíme, tak asi jsme se tady hodně povídali o Karlštejně, o tom významu toho našeho panovníka, císaře Karla IV. Konkrétně na jeho případu můžeme si, nebo ještě na starším příkladu Přemysla Otakara II. Ukázat, že v podstatě střední Evropa je vždycky centrem jakési zájmu. Protože tady je nějaký vzestup plánován historicky už od prapočátku. A tím pádem o tuto oblast je zájem zvýšený. Nestal, protože tady jsme my, ale protože ta oblast slibuje nějaký vzestup. Ano. A díky tomu se cyklicky opakují motivy, kdy vlastně vždycky, když se to takzvaně symbolicky by mohlo nastat, tak se protisíla snaží tomu zabránit. A to jsou ty motivy, které vlastně v nich já mluvím. Takže pomeňme si třeba na vraždu Přemysla Otakara II. Na Moravském poli, která byla způsobena samozřejmě rozpadem jaksi frakce templářů za přispění českých pánů, Rožumberku a tak dále. Čili vidíme, že my si vždycky sami ublížíme. Tak to je jedna taková... Takovou třeba zradou, že to je naše slabé místo, zrada? My si vždycky sami ublížíme, takhle to řeknu. Jo? Čili kdybychom nebyli vystaveni těm obrovským tlakům jakoby toho druhého polu na tom rozhraní tady, tak by se asi tolik zrádců v našich řadách nenašlo, protože ta nabídka sladké odměna tu zradu je vždycky tak lákavá z té druhé strany, že vždycky se jim najde. Takže vidíme, že my si sami vždycky ublížíme tím, že někdo z nás zradí. Tak to je taková jedna věc, který náš národ je tomu vystaven. A ne, že by byl jako slabý, ale protože ten tlak té opozice tady velmi silný. Takže dejme tomu... Že nás to, zlomí. Že nás vždycky někoho naláká ta odměna za tu zradu. A to se vlastně děje, jak teďka to vidíme v současné době, že stačí prostě nějaký chlebodárci a kolik je schopno se, jak si po to podepsat lidi tady a tak dále. Takže to je první taková věc, kterou bych na to upozornila, protože ono se už dávno ukázalo, že když jsme u těch teda našeho národa a vlastně u národů slovanských, tak jako nemůžeme být nikdy jako Slované poraženi jakoby takzvaně druhým táborem, symbolicky řečeno, ale musíme se vlastně sami sebe zlikvidovat. Taková zvláštní sebedestruktivní jaksi model, který tady nám vždycky nějak je podstrčen. Tak to je první věc. A to je stejně třeba, když se bavíme o Karlu IV., který vlastně byl nějakým způsobem v době tady éry budování centra jako duchovní Evropy vytipován, že jo, templáři, a měl se stát tím držitelem těch myšlenek a měl vlastně jakoby vyhovět tomu vzestupu.
Tak nakonec stejně to skončilo tím, že podlehl té jakési představě, že vlastně má ty jakési sklony mesialistické, že vlastně ty templáře, kteří ho vlastně vyzdvihli do toho sedla, tak jakoby je už nepotřeboval, jakoby se... A pak se sami ty templáři vlastně mezi sebou jaksi rozdělili na různé frakce, čili sami se vlastně rozpadl ten model a ten panovník pak stejně udělal tu svoji představu sám o sobě, jak si představoval. Čili jakoby udělal tu potřebnou práci, ale jako to nedotáhl. Proč? Protože se objevily právě ty protisíly, které už tlačily. To znamená zrádci, třeba právě Rožumbarkové, ty byly vždycky připraveni zradit a další rody. A najednou panovník, který byl všemi jaksi podporován v počátku evropské a měl to všechno ošetřené, protože to nebylo z jeho jenom hlavy, že? Tak nakonec stejně se to rozpadlo těch lidských vlastnostech, toho pomoci, po majetku, dynastie grálské. Čili vidíme, že ty naše lidské vlastnosti nás vždycky nakonec stejně dovedou k tomu selhání. Mm-hmm. Protože ta éra vlastně ještě nebyla tak vysokofrekvenční, i když byla mnohem vyšší než dneska, ale přesto tam ta záludnost toho lidského selhání byla vždycky přítomná. Mm-hmm. Takže to je otázka toho, že my lidé jakoby z nějakého důvodu vývojového v tomto eonu nakonec selžem. Ale není to proto, že bychom byli nedokonalí, ale protože ta opozice, ta protisíla je silnější. Mm-hmm. Jakoby v té dualitě ten druhý pole, to vlastně přelévání toho plusu a minusu. Pokud má naše éra končit tím do toho vlastně vítězství temnoty, aby se mohla zrodit ta prostě světelná síla, no tak logicky to musí projít tím převalením se tou temnotou až k tomu vyhnití té temnoty a k tomu zrodu toho světla. Takže ono to jsou zákony. A my to vlastně naplňujeme. Určitě. Z tvého pohledu jako historičky je hodně národů, které působí na sebe sebedestruktivně, to znamená, kteří spíš praktikují sebedestrukci než destrukci? Já bych řekla, že jsme tím takovým ukázkovým národem, mm-hmm. který je právě na tom středu těch dvou sil. A když člověk je na rozhraní sil plus a minus, tak de facto vždycky se tady objeví ta nabídka těch dvou pólů jako hodně silná a řekla bych vyrovnaná. A když se podíváme čím víc na východ, tam více spíš vítězí taková ta, jak si neříkám, že by tam vítězilo jenom světlo, ale je tam prostě mnohem jako víc jako sebenárod, taková národní hrdost, že jo? Mm-hmm. Síla toho národa, to se objevuje úplně jasné, čili tím víc na východ, tam se více projevuje to plusové nastavení těch lidí a jsou, i kdyby tam cokoliv činili, tak jsou prostě, mají víru v sebe a v toho ducha. A čím víc na západ, tam mají větší víru v tu hmotu. To znamená, tam to všechno prostě podlehá tomu materialistickému myšlení, neříkám, že všechno, ale převažující materialistický pól. No a pokud někdo na středu, jako my tady, na té linii toho nulového poledníku, původně, jak to bylo rozvrstvené, tady kraniče vlastně je uměle vytvořená hranice. No, takže my jsme původně byli na nultým poledníku. My jsme úplně na ně, my jsme malinko víc na západ, hnutý, ale nultý poledník se prostě Gizou, že jo, a procházel, tak řekla bych dneska Slovenskem, s trošku ještě tak na hranici Slovensk. S Moravou. No, řekla bych, že my jsme na tom, my jsme už jako více šmrnci na ten západ, toho o té osi, ale má ten poloník nultý samozřejmě má širší pásmo. Ano. A my jsme vlastně na tom přechodu. Ano. Čili ten náš osud, řekla bych, ten boj těch dvou polaritů nás, že my se nemůžeme zlobit na tu historii, která je takhle jak zatěžkána těmito různými selháními a velkými výkyvy světla, zase na druhé straně, protože jsme tady k tomu jaksi určeni. To, ten střed tady má tuto funkci. Jsme v tom středu. To je to vlastně nejtěžší. Je to hodně těžký a musíme to chápat, jako, že ty zákony jsou opravdu neúprosný. To jsou. A stačí teda malé selhání a v ten moment celé velmi rychle přelije. Přesně. Ale byly éry, které byly tak jako neskutečně inspirativní, že zase musíme na ně myslet. Mm-hmm. A když jsme u toho teda cyklického opakování těch polarit, tak vlastně doba Karla IV. Nám ukazuje, že tehdy ta vládnoucí garnitura byla podporována těmi jaksi... řekla bych dneska tím slovem okřídleným pracovníky světla, jako templáři, kteří vlastně chtěli přerod, jako přerod ze stupu. Ovšem dneska ta garnitura obecně je zase podporována druhým pólem. Takže zase podléháme teda té druhé polaritě a zase tomu jako vysluhujeme, nebo jak to mám říct. Takže se to vlastně zopakovalo, máme mechanismy stejné, ale vždycky to o to, kdo tomu celému velí, jako v podstatě, jo. Takže tak. No a takže pokud Karel tady vybudoval za účasti tady všech samozřejmě evropských spolupracovníků řádu a té spony a templářů a vůbec hnutí božích přátel, to byl mezinárodní projekt. Něco jakoby
světelnou výstupu Karlštejn a pak Prahu a další síť těch různých svatyní, které navázaly ale už na Přemysla Otakara II. A starší tady éru. Tak ale zase teď jakoby ten druhý pól se snaží obsadit. Mm-hmm. Takže jeho odkaz je vysoce tady jaksi duchovní, ale samozřejmě zatěžkaný už tím jaksi budoucím zrovem té temné stránky. A dneska se právě se to, co je vybudováno, snaží druhý pól obsadit. Nebo ho vlastně nějak paralyzovat. A to je pořád to střídání, takže střed vždycky touží někdo ovládnout. A tím, co předtím to ovládli templáři, a kteří měli nějaké, řekla bych, tu představu o tom duchovním zestupu lépe, jak si zpracoval nebo měl jasnou, tak dneska se to prostě přesně touží ovládnout druhý pól. A to se musí vědět, co se snaží ovládnout. Čiho? Snaží se ovládnout síť, ty různé důležité věci, které tady tvoří tu síť, tady vlastně kotví, že? A tak dále. A když to víme, co teda Karel vybudoval, nebo ještě předtím Přemysl spíše starší, tak víme, co máme chránit. Ale to, že nám to je neustále jaksi odebíráno a znesnadňováno, tak tím se ukazuje, co vlastně máme my jako národ chránit. A když to pochopíme, tak vlastně můžeme se uvědomit význam té éry poslední světelné. A neskočit na lep teda tomu polu temnému, který teďka vlastně zvítězil. Nebo řekla bych vítězí. A doufám, že už teda ne, že natrval určitě ne, ale po nějakou dobu se s tím budeme ještě vyrovnávat. To je nepříjemný. Je to velmi nepříjemný. Obzvlášť právě, když tam je ta sebedestrukce. A to je ale naordinovaná, že jo? To je mechanismus myšlenkový. Ta karma funguje, takže vlastně my ty myšlenky, jak si ta karmický příběh spočívá v tom, že my přebíráme ty vzorce. A ty se tam jako stávají jakoby nosnými motivy. A to je to, co si myslím, že musíme pochopit a z toho se vyvázat. To je ta svoboda, to je duše, ducha národa. Hmm. Čili to, co teďka vlastně vidíme v praxi, ty dva tábory. A nejlépe na naší vládě to nádherně demonstruje, jak vlastně dorový, ničit to, vlastně naši zem. Ty vlastně dělají tu sebedestrukci úplně okatě. To je harakiri přímo. Ty to předvádí v přímém přenosu. Ano. Ale fakt to je velmi pozoruhodný, že není žádná síla taková, která by byla jakoby, jako řekla bych opravdu reálně, jakoby funkční, která by tomu zabránila. Taky se divím, jak je to tak je to len tím systémem. Ten systém je tak ošetřený i to právo, že vlastně nejsou žádný mechanismy takové ty, které jsou v nabídce, které by to řešily. Takže mi to připadá úplně absurdní, že myslím, že dneska převážná část národa to vidí a přesto tomu nedokáže zabránit. Bouří se, dělá různé opatření, demonstrace a přesto to pořád jede. No a pokud se někdo ozve, že teda sebere tu odvahu a bojuje proti vládě, tak samozřejmě pak se posvítí na něj, najdou všechny jeho nedokonalosti a vlastně nějakým způsobem začnou ho likvidovat. A bohužel i ty vlastní. Takže se stane to, že když někdo náhodou sebere odvahu, jako je třeba pan Reichl, který je nedokonalý, ale to jsme všichni, a vlastně omlátí mu jeho nedokonalosti o hlavu, takže vlastně seberou mu veškerou sílu v tom pokračovat, nebo hodně síly, nebo jen pan Turek, ten se taky snaží, tak taky není nedokonalý. Samozřejmě, když to tam tě přerušu, ale já nechci teď chválit a jenom říkám, že to je těžké i pro ty, co třeba prostě zvednout hlas, prostě svolají lidi na nějaký náměstí, aby demonstrovali národu, hlavně teda vládě, že se jim to nelíbí, tak je pak stejně sejmou. No i ty vlastní. A to je právě ono, že ono jako to není funkční, že tohle. To bohužel není funkční. Musíme se uvědomit, že to, co se vlastně teďka ukázalo jako nefunkční, jako třeba tomu, že demonstrace jsou samozřejmě důležité, aby se vědělo. Ale ukazuje se, že všichni ty, kteří se chtěli jako nějak ve tomu teda vymezit, tak jsou mechanismy, jaký vlastně de facto degradovat. Jo? Přesně tak. To jako jsou známý odličený mechanismy, to se už dávno ví, že jo? Jak člověka prostě odstranit. Takže ono se ukazuje, že vlastně člověk stejně musí hledat ten vnitřní svět, že nemůže to chtít demonstrovat na náměstí na Václavském, že to vlastně musí provést praxi sám v sobě. A když těch lidí bude víc, tak se pak možná začnou ty věci jako dít znitř, jako zevnitř. Jo? A to je totiž to, co se po nás chce. A ty politici, oni sice jako samozřejmě jako volají, ale není tam žádná duchovnost, je to čistě jen takový to... Jasně, že ne. Prostě oni, když jsem třeba se snažila jako mít nějaký debaty s různýma klubama, tak říkám, podívejte se, ale vy tam nemáte v tom vašem programu absolutně obsaženou nějakou formu jakoby vnitřního přerodu člověka. Vy tam máte jenom externí věci, jako jsou ty, co nás trápí, ale to je jenom hmota. A co to, ale co zatím ten duch, všecko duše je, tak to tam vlastně není obsaženo. A bylo mi řečeno, že to až potom. Ale ono to právě nejdříve. A to je ten důvod, proč to nemůže fungovat.
A nejlepší, když se spojíme, právě ten, kdo respektuje ty zákony ducha a duše, když se spojí právě s tím, kteří to probojovávají v té hmotě. No, tak když to by bylo úplně ideální. To je ideální, ale to nefunguje, bohužel, jak se ukazuje. Zatím ono, ne. Ono se ukazuje, že prostě těch různých frakcí a názorových věcí je to, že se těžko sednocujou. Tak se ukazuje v podstatě, že až vlastně lidi pořád stejně se nějak touží potom se sama prosadit. Takže tak nakonec zjistí, že ten to trošku trošku jinak a tím pádem není úplně přijatelný. Takže já to vidím v tomto, že se lidi neumí sjednotit, ty opoziční. A právě tady zase fungují ty mechanismy toho systému, o kterých jsi mluvila. Že vlastně jsme takhle nastavení, že se vlastně máme sebe destruovat. Máme vlastně jít po sobě navzájem. To je docela těžký z toho vystoupit, viď? Víš co, když tady ty mechanismy, jak člověka prostě ovládat, jsou starý miliony let. Ale u nás to funguje bezpečně, teda bohužel. No a pokud, ano, a pokud teda je tady jakoby vyprofilovaný způsob, jak člověka rozložit a manipulovat. Ano. A to se zavádí tisíce let v praxi. A člověk vlastně de facto ještě nenašel způsob obrany, protože vždycky nakonec to vyjde. Tak se ptejme, jaký je vlastně úděl lidstva, že v podstatě. Teda nemáme spíš nalézt jiný mechanismus, jak třeba s tím přišel nakonec, jako třeba před těmi 2000 lety Ježíš, který nám říkal, že vlastně jako co nám je do Římanu, co nám je do toho, že nás tady prostě likvidují, ale my chceme vlastní duši dovést, jdeme tomu k Bohu. Jo? Takže to si myslím, že asi se po nás chce, ale to bych takhle nechtěl úplně jako takhle dál rozebírat, to je takový hodně obecný, ale podívej se třeba na konkrétní, když řekám úplně konkrétně, tak já jsem si vlastně povšimla, předevčírem to bylo 11. v noci spadlo v most Dráždanech. Mm-hmm. Což znamená, že protože jsem tady u vás vlastně chtěla tehdy probírat odvezení toho pokladu ostatkového vlastně Čatovického a kříže do Drážďan, tak se vlastně k tomu dostáváme jako na konci té výstavy, že jo? Protože ono v podstatě byla skončena 8. září a za 2 dny v podstatě, protože víme, že tam teda co se s tím tam dělo, tak to já bych mohla o tom bohatě vyprávět, taky byly úmysly s tím pokladem, se tam vyráběly s tím tam ty místní lože. V každém případě je zajímavý, že na to jako reakci, na ten naprosto nehorázný akt, bylo nejprve na počátku té výstavy teda to, jak uhodil blesk, prostě velice netradičně tady poblíž toho umístění teda teda v Drážďanech opravdu nestandardní blesky, které byly vysvětlovány jako nějaké teda magické počiny. Já, tak jasně, nebylo to standardní, jsou různé výklady. A na konci té výstavy zase prostě se to ukončí teda pádem, samozřejmě už narušeného, ale stejně jako podivným zlomením teda části teda mostu, toho centrálního vedle tedy toho vystaveného teda vystavených kříže. Čili z toho já usuzuju, že vlastně tady jsou ty vyšší síly, které musíme vzít v potaz. Že asi už lidi nebudou ti, kteří budou tvořit nějakým způsobem jenom tu masu, která bude měnit situaci. Ale že nás to jsou tady mnohem vyšší síly a nechci to na ně nechat. Jo? My se musíme přidat, jak se řekla na počátku. Ale že už se demonstrujou. Že pokud někdo tady prostě zachází s nějakými posvátnými předměty naprosto proti bontonu, etickým a proti našemu národu a zneužívá symboly, tak to, že se projevuje takhle masivně vyšší síly ve hmotě, no to podle mě je obrovské znamení. Jo? Takže já to vidím jako v tom smyslu, že je tady hodně lidí v národu, které na tom spoluúčinkovali, které se snažili ty věci vyvázat, ty zneužité věci. Čili vidím tu silu národa skrytou. A čím víc jako to vidím, tak se vědomu, že ta národa je skrytá a že nám nepomožou demonstrace. Ani politici, kteří budou chtít být jako opozičními, ale nám ukážou tu silu národa právě ty věci, které jsou skryté a které se mohou demonstrovat v těchto takzvaných jako až skoro zázracích. Jo. Čili vlastně ty chceš sdělit, že vlastně ta síla ducha naše je obrovská a že ji máme začít používat ve velkým. Přesně tak, kdy to vlastně teďka se to udemonstrovalo na tom v rámci toho kříže, že teď jako když najednou o kříž, který vlastně všichni byli hrozný pohání, najednou teda kříž nevadí, že jo, v podstatě, myslím tím ezoterické obci, najednou všichni začali vnímat kříž Karla IV., že jo, jakoby symbol tady křesťanství, už se najednou ukázalo, že křesťanství asi má jiný kontrol, než nám teda říká církev, že jo. A najednou se ukazuje, že o to byl velký zájem, mnoho kanálů se tomu věnovalo, začali tam jezdit, že jo, prostě vnímat tam ty věci, najednou vnímali ostatkové, jak si záležitosti našich svatých, že jo, předtím to bylo chápané jako domena církve.
No a najednou se ukáže, že vlastně se lidé začali uvědomovat, na čem je postavena naše spiritualita. Že to není postaveno na nějakých politických aférách nebo nějakých historických aktech. Ale na tom, že tady máme takovouhle silnou základnu už dávné minulosti. Já jsem o tom psala v knížce, že jo. Prostě krystalové struktury v zemi, k tomu svatyně, které mají prastarou jaksi působnost, již prvohor, druhohor, čili tato země, mám to znamenáceně, je takzvaně pro vzestup určena. Ano. A tím pádem to se musí chápat jako, ale jako opravdu pravdivý základ. A pokud tomu uvěříme, a budeme, tak se nemůžeme chovat tak, jak se chová třeba vláda. Že? Nebo jak se chovají ty, kteří už to uspořádali. My musíme chápat, že ty věci jsou posvátný. A tu posvátnost nalézat, jako, že to je závazný. Že to není jako jen tak nějaký hození do větru. A teďka si myslím, že se možná někteří chytnou za noc, až si uvědomí, jak mocná síla se může projevit, pokud národ nesouhlasí s nějakými akty destruktivními, které třeba provedl, předvedla třeba právě církev, anebo tady garnitura kolem tady prezidenta. Že? Tak vidíme teda, že vlastně nějakým způsobem se to ukazuje. A ti, kteří jsou na té druhé straně, ty temní, ty to musí cítit. Takže já si myslím, že ta samovláda, která tady je, nebo ta omezenost toho, to působení je omezené, má to svou nějakou dočasnost, na to já spoléhám. A pro mě ty Drážďany a to zednutí se toho, jaksi síly toho ducha národa, říkám, že všech, ale těch, kteří pracovali, však jsme se to bavili, dokázali, že vlastně to je obrovská síla. Je. A mezi tím ještě další síla, která bude, byla v rámci toho vyvinuta, že ta energie toho artefaktu se přesunula naspátek. Skrze prostě světelní pracovníky, skrze spirituální lidi byla přesunuta naspátek do Čech. Takže tam vlastně zůstal svým způsobem artefakt bez energie. On tam nějaká energie zůstává určitě, ale nějakým způsobem to právě... Ale tu energii jsme si vzali naspátek, no protože je naše. Ano, ano, to je pravda, že jsme si vlastně uvědomili tu sílu těch ostatkových skříní. Jako já teda samozřejmě to plně uvědomila, jsem tam byla ze studenty, takže jsem tam na tom jako opravdu také si byla přesně o těch svácích třeba metodě, jsme tam byli a tam těch skupin bylo víc. A musím říct, že to bylo neskutečně jakoby zajímavý v tom smyslu, že ti lidé se stávali prostředníky toho přenosu. Jo? Že to, že když člověk má vlastně opravdu vztah k té spiritualitě toho našeho národa a váží si toho poslání našeho národa, tak se vlastně automaticky stává zářičem. Přesně. A vlastně ono to přesně jde. A nemusí jako mít nějaký přímo záměr, nemusí tam nic elaborovat. Že? Se to prostě děje a máš pravdu, že jak mi bylo teda potvrzeno, tak opravdu velká část té energie přešla zpět. Ano. S tím teda, že pak jsem já třeba i tak říkala v rámci toho, že dobře, tak ať si teda, ty ostatkové skříně teda putují po Evropě v tom smyslu, že vlastně v době starého Egypta, což je analogické, sochy bohů také putovaly po Nilu, aby se setkávaly s jinými bohy, symbolicky řečeno. A když si vezmeme, že vlastně pro mě ta posvátná řeka Vltava není Labem, je to pořád Vltava, protože Vltava je od počátku až do konce. To umělé přejmenování na Labe, čistil se zákon, záměr rušit energii Vltavy, tak si vezmeme, že vlastně ta informace běží od spodního toku Vltavy, že vlastně od těch vlastně té Šumavy až tady do Hamburku. Tak když teda si vezmeme, že toky informační jdou přes živly, tak vlastně ta Vltava, alias tady Drážďanské Labe, ale to pro mě to je Vltava, je vlastně spojnicí původně slovanského teritoria, protože vlastně oni ty země toho severního Německa, bývalého NDR, jsou slovanské. Že? A tím pádem jsme se jako vrátili právě v tom čase. To byla taková ta hlavní naše práce, teda pokud tam jako teda to můžu takhle nějak zmínit, že vlastně jsme se vrátili v čase do éry, tam byly vlastně polapští Slované, teda takzvaně teda ještě dál do Německa, a vlastně se navázalo na tu strukturu toho slavonského světa, té posvátné řeky Vltavy. A tudíž ty artefakty, nebo ty vlastně ty všechny ostatkové skříně, nebo ty relikviáře, vlastně byly na výletě, ale posílili tu spiritualitu toho národa. Přesně tak. A to se mi zdálo, že bylo docela jakoby dvojí metr. Oni se vlastně smelili svým způsobem. Ono právě jsme vlastně zapůsobili na tu éru starou, takže oni vlastně i ti Němci, kteří vlastně tam jsou tedy z části mají slovanské, ono mezi náma musím připomenout znovu tedy, že je prokázáno, že Germánus z toho vlastně názvu není Germán jako takový, ale to je sobě si podobný. Čili Římané dali všem kmenům severně od Dunaje název Germáni. Čili Slované jsou Germáni. V tom smyslu jako Římané chápali. Germánus znamená podobný.
To, že se později to vyprofilovalo, že Slované kontra Germáni. Ne, to všechno jsou pořád kmeny, které jsou pro Římany byly vlastně... Si podobný? Si podobné, tak je takhle nazvali. Germánia znamená Germán, Germánia země kmenů si podobných. A tím pádem, když to vezmeme takhle, že vlastně nemáme tam rozpor mezi Sasy a mezi, samozřejmě Sasy byly vždycky agresivnější, museli bojovat svá území, šli ze severu, že jo? Ale přesto, když to vezmeme tak, že jsme si všichni podobní, máme z té Hyperboreje vlastně všichni stejný základní genom a pár mutací, tak potom v tomto nastavení té mysli, že vlastně přijíždíme do oblasti, kde teda se říká, ano, tady se zrodil teda vlastně fašismus, že v Drážděnech a tak dále, tady ta lože. Když to takhle celý jakoby zpětně, takhle přesto se přesuneme a jdeme do té pradávné minulosti, tak tady tu éru vlastně nevidí, jak je necháme ji prostě jako vyhnít a díváme se na ten svět jako na svět kmenů si podobných, tedy kdy se dávno měli stejné modly, stejné prostě změřování a vlastně po té Vltavě posvátné vlastně přinášíme poselství míru a ty relikviáře, které tam jsou vystavené, se stávají zářiči a my si vlastně zpět bereme to, co už se vyzářilo, tam necháme a to, co je potřeba, zpět si bereme. Čili ono to, vlastně ta mise, symbolicky řečeno, se dá vytěžit i pozitivně. Tak to byl takový směr našeho, ta cíl našeho směřování a co bylo pozoruhodné při návštěvě, jsem si povšimla takového jevu. Jak to právě působí na lidi. Tam je vlastně trojí ostraha. Jo, tam jsou tam průvodci během těch svátkových dnů, jako byly, tam byly třeba metodě, jsem tam byla, tak vlastně tam měly trojí typ ostrahy. První byli hlídači, kteří vlastně rozuměli česky. Takže zřejmě asi luští Srbové, kteří jsem viděla podle různých reakcí, evidentně rozuměli česky. Takže tam nasadili... To tak daleko Lausitz, Orbn, viď? Ty jsou kousek no, tak hlavně oni tam vlastně, vlastně obsadili, ano. Aby se dozvěděli. Tak ano. To bylo pozoruje a byla tam taková krásná věta komunikace, ale bylo zajímavé, jak oni měli samozřejmě pokyny, aby hlásili, jak se to v nich pralo. Tak to byl takový první postřeh. Druhá parta byly samozřejmě ostražití, teda už teda pracovníci toho muzea, kteří měli na starosti tahle ty artefakty. No a pak tam měli kamery a to pak už bylo propojené s tou vyšší sférou toho magického sektoru. Takže trojí ostraha tam jako fungovala. A když jsme tam právě byli, tak se mi líbilo, jak se to celé pořád proměňovalo podle toho, kdo zrovna jako teda byl v akci, kdo měl na starosti naši skupinu. Že? Tak chci říct, že to se i v té konkrétním provozu té galerie nebo muzea projevilo jako ty vlny. A tam se krásně ukázalo, že to celé, když to bylo chápalo, jak jsem naznačila, pozitivně, že vlastně přinášíme poselství míru přes naše relikviáře, ať se vyzářej, a my si přes nás se vrátí zpátky potřebné množství energie, tak jak se celá ta aula té výstavy jako prozářila, už tam nebylo tak temno, jak tam bylo při vstupu, a ty relikviáře se úplně tetelily. A vlastně bylo znát, že i ty hlídači byli svým způsobem jako šťastní, že jsou u toho aktu. Že vlastně vnímali to naši jako potřebu. A tam těch lidí bylo samozřejmě více, to bylo takové krásné setkání Čechů. To je bylo to fakt až dojemné, jak to zafungovalo. No ale pak se právě se objevila ta interakce v zápětí teda toho druhého temného sektoru. Jak jsem říkala, to vlastně pak ty útoky magicky byly o to větší. Jo? Ale na druhou stranu ten prožitek té zkušenosti, že to lze jako vzít pozitivně a obrátit. Je neskutečná, tak se musí pracovat úplně se vším. Jinak se v tom temném utopíme. To je moje zkušenost teda z toho konkrétního. A když jsem teďka vlastně se bavila naposledy, tak se ta výstava končila. Byla tam paní Ludmila, která teda v podstatě mi dala přímé svědectví o tom, jak to vypadalo na konci, kdy vlastně mi říkala, jak se chystala rituál na závěr, takový už ten klasický, to už znamená, už tam se připravovaly ty síly k nějakém rituálu a za vlastně dva dny na celý spadne most. Tak vidím, že ta reakce toho světla je tak už mocná, že vlastně nenechá bez odezvy nějakou takovouhle, řekla bych, černo-magickou záležitost. Nenechá to jen tak proběhnout, už zareaguje. A to je pro mě obrovská teda satisfakce. To věřím a dokážu si představit, že tu jejich sílu obrátili proti ním. Že světlo... tu sílu jim vrátilo, aby si to na sobě zažili. Já bych řekla, že světlo funguje tak, že prosvětlo temnotu a tím pádem došlo k napětí obrovskému. A ten most, pokud ten most je spojený, ono ten most symbolicky symbolizuje spojení. Přesně tak. Čili jako by se přerušilo spojení s temnotou tímto. No. Jo, což mi řekla krásný symbolicky. To mi řekla úplně, já jsem se úplně radovala, ne z pádu toho mostu, naše se nikomu nic nestalo, ale z té symboliky. Ta byla do nebe volající, prostě obrovská síla, která se projevila až ve hmotě. Mm-hmm. To je velmi zajímavý. To jo.
No a mimochodem, ale musíme si uvědomit, teď nás budou ukolébávat, jak se vrátí Česko zpátky, že jo? Bylo řečeno, že teda se vrací zpátky ty relikviáře a kříž, ale musíme být ostražití, protože to není celá pravda. Je tady plán, už se plán, takže oni chtějí pouze, abychom upadli takové pocitu vítězství, mm-hmm. jsme teda nakonec dosáhli svého, ale už se vlastně de facto už dávno běží scénář. A je potřeba neochabovat v té ostražitosti a stále kontrolovat, co s tím mají v plánu dál. A stále tam posílat světlo, aby jim překazalo nejlépe ty plány, že? No, jak se to vrátí zpátky, že jo, ty relikviáře. Ale jak ty říkáš, plánuju. No, ale musíme spíš jako monitorovat, tím není co kam posílat, protože ono jako ten plán je daný. Ale spíš jde o to, aby se nedovolilo ten plán zrealizovat. No, tak jsem to myslela. Jo, takhle to myslíš, jo, tak to jo, to jo, to, jo, jsem to myslela. To jo. Ale ono právě se, abychom věděli teda, jak teda směrovaně působit, musíme znát ten scénář. Protože, a aby to bylo poradíš směrovaný. Nám nějak, poradíš divákům, jak by třeba mohli poprosit nahoře o ochranu těch artefaktů? Já bych řekla, že to se jako de facto, takhle, ona ta ochrana artefaktů je nezávislá na divácích, ale už je závislá na samotném, teda jako vyšších silách, si řekla vlastně, a ty se o to postarají. Spíš o to, aby diváci se dále zajímali o tyhle ty předměty, aby se snažili sledovat, případně, že chodili na výstavy, ptali se, jako zajímali se o ty naše dějiny, protože ono jde o to, že když upadne zájem o ty artefakty, což se upadne tím momentě, že se zavře do Svatého Víta a tam máme turistický růž, jo, tak to vlastně najednou zapadne. A pak se tady něco vymeze. Čili zůstává tady pořád ta myšlenka, že my nemůžeme být laxní vůči vlastním významným jakoby spirituálním věcem. Musíme na ně myslet a musíme se de facto tím zabývat. Už jen třeba studiem, děti vodit na výstavu klenotu, jsem tam nějaká prostě návštěva, význam povídat prostě dětem o Ludmile, o Václavu, ale ne v té rovině jako nějakých takových těch pohádek katolických. Čili povyšovat tu spiritualitu vlastně ve svém okolí. A tím pádem zabráníme tomu, aby to se znovu tajně nějak vyvezlo se. To, což je v plánu samozřejmě. On se teda kurátor výstavy nevzdává a už má scénář. Jenomže samozřejmě se počká rok a pak se zase znovu tedy. Až se to sklidní. Takže mu čekají, až se to uklidní ty vody a my právě se nesmíme nechat tím opít rohlíkem. Mm-hmm. Tak to asi je poselství pro diváky. Nemyslet si, že to, co bude řečeno, že je pravda. Co slovo to od vládních chleš? To se musíme uvědomit. Takže přesně druhý pól je pravdou. Bohužel. Hani, mě by moc zajímalo, ty máš určitě přehled o tom, kolik zhruba Česká republika má silných a důležitých artefaktů, nejenom po Karlu čtvrtým, ale celkově. Těch relikviářů, takovýhle významných věcí. Dokázal by si tak nějak ty nejhlavnější? Je to určitě, no tak jako ono v podstatě, já bych to vzala úplně od podlahy, ale nebudu stručná samozřejmě, já jsem o tom už někde mluvila. Ale tak a existuje nějaká kniha o tom? Ne, tyhle ty věci mají pouze jsou ústním podáním, to se nezapisuje a pokud to bylo zapsáno, tak to bylo zlikvidováno v podstatě. Ale určitě, myslím, že jako teďka současná kniha nebo minulostní kniha? Současná, jestli... No tak já jsem... Teda, než bych se chtěla zviditelňovat, ale se strašně paměť jsem ty předměty teda v podstatě popsala, ty hlavní. Ale já to zopakuju teďka úplně jednoduše. Ono celkově to je souvisí s těmi našimi kosmickými předky, kteří vlastně, když tady osidlovali, tak oni vždycky přinášejí nějaké významné třeba krystaly nebo nějaké významné artefakty, které se stávají jakoby majetkem toho etnika, které z toho vzejde. A tím pádem třeba, když se vezme, že jsme tady v nějakém vývoji, tak nejcennější jsou vždycky krystaly, ty drahokamy, které se stávají pak součástí různých tady významných třeba klenotů nebo tady relikviářů a pak ostatky. Čili ti, kteří mají grálskou krev, anebo ti, kteří mají majetku nějaké významné krystaly. To je, a samozřejmě i kovy můžou být. Jo? Že kovy a krystaly jsou držitelé spiritu, vlastně v té hmotě udrží teda to poselství. Obzvlášť zlato, viď, mezi kovy. To zlato ale musí být převedeno v spirituální zlato, převedeno. Ono jako samotné zlato to úplně neudrží, to spíš krystaly a spíš teda kovy potom transmutované alchemicky. Ale pravdu máš, zlato je nejvíc, jako samozřejmě nevydrží. A takže to znamená, že vlastně úplně od počátku nás tady, máme tady ty velké krystaly, které jsou v podloží a kterými se pracovalo v minulosti. Ty jsou nedostupné, ty jsou naštěstí umístěny, takže nemůže s nimi nikdo hýbat. Ty jsou vlastně základem spirituality a to je právě v naší oblasti. Na to pak navazují teda krystaly přenosné, jak jsem o nich mluvila, a ty se pak stávají součástí klenotů. Naše klenoty korunovační mají obsazenou hlavní krystalovou strukturu,
ze všech těch hlavních tady jaksi exoplanet a souhvězdí, která nám tady tvoří ten kotlik, tu spiritualitu. Takže vlastně koronovační kvality, které bývaly často zničeny, rozpuštěny, ale zůstávají kameny. Takže já jsem vlastně psala o základních krystalech, které se vztahují k Paládiu, což vlastně v majetku Ludmily bylo, Václava, potom zůstává na koruně Přemyslovské, to je otázka kamene červeného, pak jsou významné safíry, které pochází ze dalšího kosmického sektoru, jsou vztahovány vlastně k odkazu teda kristovské energie, smaragdy, které se vztahují tady k Egyptu a také k Orionu. Takže vidíme, že každá ta pozitivní jaksi civilizace nechává, jakoby tady nechává krystaly, které ku podivu se koncentrují právě u nás ve střední Evropě formou těch korunovačních a nebo různých jiných klenotů, anebo křížů právě. A ten kříž relikviářové, jak jsme se o něm bavili, Karlův, má svého předchůdce, Přemysla Otakara II. A tam byly taky velmi cenné krystaly. A tyhle ty všechny artefakty, jako je paládium, korunovační kříž Přemysla, Karla, k tomu korunovační klenoty, další relikviář, samozřejmě Ludmily, Václava, Prokopa, nesou další cenou vlastně jaksi záležitost, a to jsou relikvie jako ostatky. Protože ostatky kosti tedy, nebo drží DNA těch svatých, nebo těch kosmonautů, nebo těch světců, a ty vyzařují. Takže když spojíme krystaly kosmické s těmi ostatky, s tou krví, která z toho DNA vyzařuje, tak to tvoří opěrný systém v té nehmotné rovině. Jo? Oni ty krystaly nesou samozřejmě holografickou paměť a tak dále. A to je ta základna naší spirituality. No a sem patří i Závišův kříž, jo? Sem patří i různé relikviáře. Právě to, co oni vyvezli do těch Drážďan, tak můžeme říct, že se jim povedlo vyvést základní platformu naší spirituality právě v té éře křesťanské, protože ty artefakty mají starší původ. Byly používány již prostě od nějakého, prostě řekla bych, druhor, jo, od éry Lemury a tak dále. Ale během těch věků, jak zanikaly ty kataklizmatickými způsobem, tak se ty krystaly vždycky zachovávají v těch, u těch národů, které mají tu roli. Mm. A pak se ho vlastně přenosí, že vlastně, když to víme, že vlastně to putuje z Egypta do Jeruzaléma, z Jeruzaléma do Prahy, že jo, nebo do Čech a na Moravu, tak evidentně vidíme, že to je všecko z vyšších míst pojištěné. Že my to vlastně můžeme sice různě zdržet, ten vývoj, ale přesto tady je zajištěno z těch nejvyšších míst posvátných nebo svatých míst, světelných míst, že my jsme sice jakoby důležitými členy toho souboru, jak říkám, ale nejsme jedinými. A naší povinností je pouze tu svobodnou vůli využít tak, abychom nezdrželi nebo nenahlodali ten proces, který je z vyšších míst organizován. Hmm. Takže to si myslím, a ty krystaly nás na to upozorňují, ty artefakty, ty svatí v tom poli nám pomáhají si prostě tu věc uvědomit. Tak to vidím. No. Takže to uvědomění to je důležité a proto já si myslím, že dneska je potřeba hlavně znát duchovní dějiny našeho národa a vlastně se o ně opírat a k tomu vést děti. Mm-hmm. A dalo by se srovnat počet artefaktů nebo síla artefaktů naší země a s okolními zeměmi? Dalo by se říct, že u nás je toho víc nebo míň nebo jinak silný? Já bych řekla, že když se podíváme na ty hlavní země, které měly tu funkci třeba ve středověku, když to takhle můžeme porovnávat, tak dom takovou velmocí bývala Francie. Mm-hmm. Díky tomu, že vlastně se zrodilo templářské hnutí ve Francii a vlastně oni jako první z této oblasti putovali tedy do oblasti tady, tam, kde ty artefakty byly koncentrovány do Jeruzaléma a do svaté země, takzvaně. No jo, jenomže díky tomu, že tady byla jasná strategie, že po pádu jaksi Jeruzaléma se bude budovat království u nás, duchovní, anebo ve Skotsku, tak se postupně převážely ty nejcennější relikvie z Kypru a Jeruzaléma v podstatě k nám, anebo z Francie pak do Skotska na sever. Část byla ta převezena do Amerik potom, Amerik. Takže se řekla bych, že díky tomu záměru templářskému se převážná část těch nejcennějších postupně, jak se zhromáždila, pokud tady už nebyla, jo, nebyla, zhromáždila ve střední Evropě. Takže dá se říct, že i když Francie měla mnohem větší kolekci, Ludvík svatý byl vyhlášeným držitelem ostatku, ale ty ostatky nejsou jenom ty, které drží tu spiritualitu. Ono ještě musí k tomu ty krystaly. Mm-hmm. Tak si myslím, že to těch krystalů, to jsme vždycky, tato střední Evropa měla v držení, protože po zániku Lemurie, teda Lemurie, samozřejmě taky, ale Hyperbory, se ty cenné krystaly přinášely právě hlavně do Indie, no, nebo na východ a potom na jih, ty artefakty. A postupně vlastně víme, že i ty
Mudr si z toho, z té Indie sem je nesou do centra Evropy, do Prahy. Takže ono se ukazuje, že všichni moudří znají vývojovou jaksi strukturu planety a tam, kde je potřeba, tak to přenášejí. Takže můžeme říct, že ano, teďka se domnívám a trochu si říci, že to teče vybavenosti artefaktu, krystalu a ostatků, které jsou funkční, jsme asi opravdu centrálou, už díky teda aktivitám Karla IV., ale nejenom jeho, hlavně tady Přemysla Otakara II., který vlastně vytvářel s Vilémínou českou sítě v templáři. A ty sítě jsou postaveny na zase posvátných stavbách, které nesou zase sítě, které jsou postaveny na ostatcích, oltářích a krystalech. Takže my jsme se vybudovali během od svatého Václava už samozřejmě za Velké Moravy obrovskou spirituální síť duchovní, která ji nemůže nikdo zničit. Ta vždycky tvoří základ, jenom se čeká, až tomu, jak si dozraje to obyvatelstvo. Tak to tak. Ano, tak dozrajme. Budeme zrát. Nejdříve, budeme zrát. Postupně budeme zrát. Ano. Pojďme zrát. Ano, a pojďme zrát. Pojďme zrát. Co nejúspěšněji. Tak, prostě zrát. No, ono to zrání je možná potřeba ještě propojit s našimi dějinami. Brzy budeme tedy, jak si bude vynobraní, budeme slavit svatého Václava. A už on, již jsou těch svatých, které o těch dráženek máme samozřejmě jeho zbroje, jeho meč, máme tam jeho významné tedy relikviáře, včetně Ludmily, tak si vezmeme, že vlastně každým rokem slavíme 28. symbolicky tedy svátek svatého Václava, který je nám momentálně připodobňován takovému jaksi dárci vinného keře, protože je to oslava plodin. Že? V podstatě ten svátek křesťanský přeznačkovával tedy ty symbolické tedy oslavy toho, těch plodin našich předků. Tak jsme vlastně, můžeme se chápat jako náš národ, jako potomci rodokmene vinného keře. V rámci toho, co teda vlastně máme spojené s grálským teda původem našich panovníků a také svatých. Takže Václav nám tady připomíná každoročně to 28. tedy září, že můžeme si připomenout nejenom jaksi významného, řekla bych, grálského potomka, ale také svůj původ a v té vinné révě chápat jakýsi odkaz svých kořenů. Vinná réva má hluboké kořeny, čili máme hluboké kořeny. A vlastně ta plodina, která vlastně na konci toho procesu má ty plody a pak s toho listem to víno, nám také ukazuje tu naši minulost a budoucnost právě v té Eucharistii, která nemusí být chápána jako jenom v tom křesťanském modu, ale třeba po starém egyptském, že vlastně my jsme potomci vinného keře. Máme hluboké kořeny jako Slované, jako vlastně potomci tohoto středního sektoru Evropy. A naší povinností je uctívat svůj původ, nebo uctívat, si ho zvědomovat. A také ty svaté chápat nám napovídají, že jako máme vlastně roli do budoucna. Takže když se teda svatý Václav vyvezl ven do Drážďan, nechce tam porozhlédne, zase je vinnou révu, nechce nám teda vrátit zpátky, abychom si my mohli uvědomit, že budeme slavit nejenom ostatkovým způsobem, ale také tím, že si dáme kvalitní vinnou révu. Mám tím si tekutou révu, jako Karel s Buškem. A budeme vzpomínat na to, jakým způsobem naši předci připomínali si během svých věků svůj vzácný svatý původ a tu tekutinu mám chápat jako rituální. Pro mě vinná réva je prostě rituální nápoj, který mi připomíná mé kořeny. Lépe bych to zakončit nemohla. Takže Haní, my tě moc děkujeme a těšíme se na příště. Vždy máš co předat. Tak hlavně ať jsi zdravá a plná sil, energie. Takhle vám přeju tady hodně síly do dalšího působení. A děkuji za pozvání. Děkujeme.